soudruh učitel Brabec. Nesmělý hudební skladatel. Kolik tak máme hodin? Dokáže napsat skvělé hity. Ta písnička je dobrá, ne? Co dobrá, vynikající, to je přesně to, co potřebujeme. Ale potřebuje k tomu správnou tvůrčí atmosféru. Aby mohl dělat, tak se musí leknout. Tři šoky, tři písničky. Potřebuje se bát? Jen ho nechte, ať se bojí. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.